Tak včerejší turnaj pro ve skupině B pro žáky 4. a 5. tříd se u nás na Strakonickém okrese zúčastnilo 16 týmů z celého okresu, za co jsme byli moc rádi. Kluky jsme rozdělili, manšafty jsme rozdělili do 4 skupin po 4, kdy ten turnaj potom sám o sobě gradoval v rámci čtvrtfinále, semifinále a finále, kdy vítězně z něho vzešel tým Bavorova, což bylo pro mnohý velkým překvapením, že se toho neujali nějaký týmy ze Strakonic, ale kluci z Bavorova šli tomu štěstíčku naproti, bojovali, makali a na konci se mohli radovat z toho jejich historického prvního vítězství a zcela zaslouženě. Takže včerejší den proběh naprosto v pořádku, nikdo se nezranil a všichni si to užili. Hlavně ty děcka, když nemuseli do školy a mohli se tady prohánět po hezky připraveném trávníku od místních správců, za což taky děkujeme společnosti Stars, která nám tady umožnila výborné podmínky. Jsou tady krásné hřiště, je tady dostatek prostor v kabinách, jsou tady branky na to připravené, takže byla otevřená kantýna, takže ten servis tady byl kompletní. A k tomu dnešnímu dni, tam byl tradiční ročník nebo třídy první až třetí v kategorii A, kde se nám přihlásilo 13 týmů z celého okresu a tam jsme to museli trošku poupravit a nakonec jako vítěz nám z toho vzešli kluci z Vodňan, kdy vlastně se rozhodovalo o celkovém pořadí až úplně tím posledním zápasem, za což jsme byli rádi, protože celý ten turnaj gradoval a děcka si to užili. A určitě bych chtěl zmínit nově vzniklou kategorii M, která byla vytvořena pro malotřídky z našeho okresu a ty se do té doby nemohly přihlásit ani v jedné kategorii, protože byly limitovaný počtem, ale v té malotřídní skupině jsme dali dohromady 4 týmy, přivítali jsme i hosty z Borový Lady z okresu Prachatic.